svědomí ona, tak ty nejí chlapa, ona okryje. Já vím, že tohle ženský občas dělají, že se bojí, že přijdou o chlapa, že zůstanou sami, ale... Jaký ale? Teď tady to máte bílý na černým, sakra. Chodí ke mně spoustu let, vždycky se o děti pečlivě starala. Vy jste fakt do dneška neměla vůbec žádný signály. Vám fakt nepřišlo nic divného? No ne. Hergot, já tu ženskou přece znám. Podívejte. Každý vás může překvapit. I někdo, koho velmi dobře znáte. A myslíte, že se nechám utáhnout na vařený nudli? Že jsem tak naivní? To nevím. Ale já nebudu nic riskovat, volám policajty.